Byla asi první, na kterou jste narazili, no a 15 je tady nahoře za pódiem, hned přímo tady u nás u rozhlasu. Takže volám později v kategorii S5, jedna polovina na jedničku, druhá polovina na 15. No a ještě jedna zpráva, ta je pro ty o něco menší sériový auta v kategorii S4. Chtěl si taky měla končit použít, takže teď se nám to tady objeví všechno na kolbiště a bude to štěstí. Jedna část pojede na sekci 13, druhá na 9. Derečku, děkuju za úplně od srdce a teď jsem jednu takovou věc zažil, takže odívám Děčína, kteří jezdí pravidelně, kteří se dělali, kteří pojedou i do Česka.